To je zase dalšího já. A dneska se zapíjeme na tento úžasný sever krizi a uvidíme, co je novýho. Ano, tohle velmi dělá, myslím, že hej up s tou. To je to. Zdáce. Ok. Když já jsem, tak ty víme tohle. Jo. Ok. Jo, jo. No, to je moje mysle, nevím. Výpál. Prostě. Vlastně díl. To já vás uzavřel. Možná. Tak to je. Jo. Tu polovu jsem změnil. To jsem stavil já, to obchod taky já. A... Já nikdo si. Tak. To je tady pár nic, jo. Dobře, musím vidět tady. Já už jim přijde. Ale ta zhrbala, byla tý už. Až mi ten hejno pošle, ty nejdřív momenty, stejí to, tak to vydám. A to je ta cinga, je pomenulá, jsem si... Jo! Okej. Aaaa, už se to reaguje, už se to reaguje, výbor. Pam pam pam, to víme všechno. Jo, to jsem se rád, ty... To je, myslím, že jsi... Myslím, že jsi jenom zkoutal. Já, update se nebo. Ale ty momenty. Ty, až tu vítáš, mi to pošle jenom. Vyskuptou. Vyskuptu do povedu. Jdu tak jako... To... A jsi již hejnop, jo? Jasně. Tady jdu asi nic ani, ne? Tady to všechno zůstalo. Nebo že tady je velká spoušť. No a tady to zůstalo tři normálu. Je to furt zůstalo stejně. Tady nic není na stejně, že jo? Ale to se dějí. Musí věci to tady. Tamo ten. No. Ale se rád, že... Ještě to teď hlavě jdu. Jako to pouští je, jak by měl, ale to je taková... To je... Tak je jenom, ale tahle se jim zaši povedá. To je se šudá další cestu. No a... Kolem toho operení, jo. Jestli si to všimli, že jsou hradby nahoru, že jsem udělal jako vstup nahoru, protože žádný vstup na ty hradby není. Tak jsem říkal, tak tady vidím vstup, že jo. Když jde taky mi práce. Chcel jsem se na tady ty hradby a zkomávat to a takový dělat věn, jsou se mě taky věc skončovat. To já jim to doma nepošu, že jej. Začal jsem vidět, hoho. Že jich to je takhle, ne? Takhle, a. Kámo, jo. Mám, nemám.
Ещё раз. Ты. Я. Двигайся сюда. Jo. Půjdeme se u dalšího videa. A abych to mohl skončit třetím dětkovským hradem. A i ten hrad jsem je dětko. Když bude, tak to víte, jo. Hrad dětko. Jo? Yes, udal šila s tím. Čus. Tomorrow is so